Vážení přátelé, už jsme si zvykli, že nám neschopná vláda Petra Fialy lže ráno, v poledne i večer. Na co bychom si ale už zvykat neměli, je to, že se vláda chystá položit českou ekonomiku na kolena. Vzpomínáte si, jak jsme v roce 2023 ostře kritizovali naivní tvrzení Petra Fialy, když prohlásil, že už nebudeme dovážet žádný plyn z Ruska? Varovali jsme, že takové rozhodnutí bude mít pro českou ekonomiku a její domácnosti katastrofální důsledky. Pro část politického spektra a pražské kavárny jsme se pak stali třídním nepřítelem, který podporuje ruský režim. Jak to tedy vypadá zhruba po roce a půl? Dodávky ruského plynu se meziročně zvýšily o 530% a Rusko se vrátilo na pozici největšího dovozce plynu a ropy do České republiky. Důvodem bylo samozřejmě to, že ruský plyn je výrazně levnější než plyn ze západu. Připadá vám to jako špatný vtip? Pak poslouchejte dál. Od 1. ledna 2025 přes Ukrajinu neteče žádný ruský plyn. Místo toho, aby česká vláda hájila naše národní zájmy a snažila se s Ukrajinou vyjednávat, abychom mohli plyn a ropu z Ruska dovážet i nadále, mlčí jako hrob. Naopak stále kritizuje Fica a Orbána za to, že se snaží vyjednat výjimky pro své země. Co bude znamenat odstavení ruského plynu? Jednoznačně to bude obrovské zvýšení cen plynu pro domácnosti a podniky. V tuto chvíli je těžké odhadnout, o kolik bude cena plynu vyšší. Pro srovnání, skapalněný plyn ze západu, který jsme nakupovali v roce 2022, byl asi 3,5krát dražší než ten z Ruska. To bude mít pro naši ekonomiku zničující důsledky. Kdo z toho bude mít největší prospěch? Jednoznačně Amerika, která je hlavním distributorem skapalněného plynu do Evropské unie. A není náhodou, že Trump nedávno prohlásil, že Evropská unie musí začít odebírat více plynu a ropy ze Spojených států amerických. Jinak zavede cla. Nejhorší je, že evropští ani čeští politici si tuto novou závislost na Americe vůbec neuvědomují. Zároveň nikdo ani neřeší, kolik milionů emisí tyto tankery vyprodukují, když budou převážet plyn přes půl zeměkoule. Ale zároveň ti samí politici chtějí regulovat, kolik emisí vyprodukuje náš malý motor v autě. Na závěr bych rád uvedl jedno moudré přísloví. Nezáleží na tom, zda je kočka černá nebo bílá. Důležité je, jestli chytá myši. A tím bychom se přece měli řídit i my. Mělo by nám být jedno, zda je plyn americký nebo ruský. Důležité je, aby byl levný a abychom byli konkurenceschopní.